Často se mě ptáte na tenisové výplety. Jaký si máte vybrat do té či oné rakety, jaký vám dlouho vydrží a spousty dalších otázek. Téma výpletu by vydalo na celovečerní film, byla by to taková detektivka s nádechem hororu patrně, ale dnes se podíváme na ty výplety, které jsem letos zkoušel a nebylo jich málo a které vám můžu s klidným srdcem doporučit. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme na nejlepší výplety roku 2020. Napřed se vám chci omluvit, že musíte takto zblízka koukat na můj ksicht, ale bohužel venku už je taková zima, že se to natáčet nedá. Do haly jsem se ještě nedostal, tak je to takové improvizované řešení, ale doufám, že to vydržíte. Volba tenisového výpletu je v podstatě skoro stejně důležitá jako výběr tenisové rakety. U té rakety je to snazší, pokud máme nějaké tenisové zkušenosti, tak víme, že chceme raketu s určitou váhou, vyvážením, velikostí hlavy. Ale u toho výpletu je to náročnější v tom, že je mnohem širší nabídka. Je více výrobců než tenisových raket. Každý výrobce má několik druhů výpletů. Každý výplet má několik klouštěk, což také ovlivňuje ten pocit z hry. Některé výplety jsou hladké, některé jsou kroucené. Opět to ovlivňuje hru. A pak se v tom vyznejte. Ale na druhou stranu nemá smysl si z výběru výpletu dělat nějakou velkou hlavu. Nemůžeme očekávat, že najdeme výplet, který naši hru posune o 100% výš, že najednou s tímto výpletem budeme porážet soupeře, s kterým pravidelně prohráváme. Tak to bohužel nefunguje. Ale také není dobré podceňovat výběr výpletu. Pokud si necháme naplést ten nejlevnější výplet, nebo tam dáme nějakou strunu ze sekačky, abychom ušetřili, tak té radosti z té hry asi nejspíš moc mít nebudeme. A přece jenom asi většina z nás to hraje právě pro tu radost ze hry. Při výběru výpletu je důležité si říct, jaké máme priority nebo co od výpletu očekáváme. Je to stejné jako u rakety. Je důležité, jakým stylem hrajeme, jak často hrajeme, proč to vlastně hrajeme, jestli chceme si jen tak pinknout jednou za měsíc, nebo máme ambice se zlepšovat, anebo třeba máme nějaké zdravotní problémy, bolesti ruky. To všechno ovlivňuje výběr výpletu. Pokud si takto specifikujeme požadavky na výplet, tak potom se nám výrazně zúží možnosti a potom je daleko snazší si vybrat 5-6 výpletů, které si postupně necháme naplést do rakety, vyzkoušíme je a z nich si potom vybereme jeden, který nám sedí nejvíce a tomu potom doporučuji dát šanci dlouhodobě, měsíc, dva s ním hrát a zvykat si na něj nebo zvyknout si na něj. A až potom, třeba po nějakém čase, po těch 2-3 měsících, zkusit třeba další výplet. Ale rozhodně ne zběsile zkoušet jeden výplet za druhým a očekávat, že se stane zázrak. Rozhodně ne. Je to hodně o zvyku. Ty výplety, i když je opravdu široká nabídka, tak hodně z nich jsou si podobné. Třeba u těch nejpoužívanějších polyesterových výpletů. Ty rozdíly jsou opravdu velmi malé. A hodně záleží na tom, jakou preferujete třeba značku nebo někteří třeba barvu výpletu. A spíš si vybrat jeden výplet, zvyknout si na něho a řešit to, jak to hraju, a ne řešit výplet. Také není rozumné očekávat od výpletu úplně všechno. Maximální výdrž, hodně energie, spinu, komfort, cit, přesnost, to prostě nejde dohromady. Jako u všeho, je to kompromis. Buď výplet má dlouhou životnost, ale potom ten komfort nebude úplně ideální. Na druhou stranu, ty komfortní výplety zase nebudou mít moc dlouhou životnost. Takže, jak jsem říkal, je to o těch prioritách. Říct si, co od výpletu očekávám, jaké mám i finanční možnosti, jak často hrávám, co jsem ochotný pro to obětovat a podle toho si vybrat výplet. A ještě bych chtěl zmínit jednu věc. Dost často, když si s vámi píšu nebo mluvím, tak se dozvídám, že máte v raketě výplet třeba měsíc, dva, někteří experti i mnohem déle. A to rozhodně není ideální. Spíš než ten výběr toho výpletu, tak bych řešil to, že si vypletu každý měsíc raketu. Pokud výplet nepraskne, tak ho nechám vystříhat a dám si tam nový. Zdá se to jako plýtvání, ale na druhou stranu ten výplet strašně rychle ztrácí napětí a i své vlastnosti. A po těch 14 dnech ten výplet může mít třeba i o 5 kg méně v tom napětí a to je obrovský rozdíl. Takže spíš
si řešte časté přepletení rakety. Pokud hráváte jednou, dvakrát týdně, tak maximálně ten měsíc. A nechte si ten výplet přeplést, protože ten pocit s nově vypletenou raketou, s novým výpletem, uznejte sami, je to opravdu rozdíl. Máte větší kontrolu nad těma balónkama. Pokud ten výplet tam máte dlouho, výplet je opravdu měkký, je to jako síť na motýli, tak ta kontrola tam je mnohem menší a máte mnohem horší možnost trefit zařízení, což asi nechcete. Toto bylo takové obecné povídání o výpletech, což jsem úplně nechtěl. V tomto videu se chci věnovat těm nejlepším výpletům, které jsem letos zkoušel. Ale jak jsem říkal, tak téma výpletu je opravdu široké a určitě chci za týden, za 14 dní udělat další video o výpletech, které bude ale spíš takové praktické. A proto vás chci poprosit, napište mi sem do komentáře nebo na Facebook, na Instagram, na mail, na blog vaše otázky ohledně výpletů a v příštím videu budu na tyto otázky odpovídat. Ale nyní už se dostáváme k těm výpletům, které jsem letos zkoušel a které vám chci doporučit, nebo můžu doporučit. Jak jsem říkal, těch výpletů jsem letos vyzkoušel opravdu velkou, velkou spoustu. Já se musím přiznat, a říkal jsem to už párkrát, že dřív jsem výplety v podstatě vůbec neřešil. V klubu mi napletli nějaký výplet, s kterým jsem hrával dlouhodobě, byl jsem na něho zvyklý a neřešil jsem nějaký jiný. Až zhruba před 2 rokama jsem začal testovat výplety díky sportobchodu a poznávat, že v těch výpletech jsou opravdu v celku velké rozdíly a jaké tam jsou rozdíly. Letos jsem těch výpletů vyzkoušel opravdu hodně. Když se snažil to spočítat, tak bohužel ani tolik prstů nemám, tak to můžu jenom odhadnout a myslím si, že jich bylo kolem 30 různých druhů. No a začnu tím nejpoužívanějším segmentem výpletů, což jsou takzvané polyesterové monovlákna. Ty jsou oblíbené mezi rekreačními závodními hráči z toho důvodu, že mají dlouhou životnost nebo celku dlouhou životnost a slušné herní vlastnosti. Z této kategorie jsem vybral výplet Solinco Hyper G Soft. Já jsem vlastně loni zkoušel ten běžný Hyper G, který je hodně oblíbený, ale jak už jsem říkal, tak mě vůbec nesedl. Zkoušel jsem ho dvakrát, jednou jsem ho měl v raketě Technifiber TF4315, což je skvělá raketa, dávající míčům v celku dost energie, ale tento výplet v ní ty její vlastnosti tak nějak zabil. Pak jsem ho zkoušel ještě jednou tento výplet, kdy jsem přímo od Solinka dostal jejich raketu Solinco Shadow 98, výborná raketa, a v ní byl opět Hyper G. Tam ta kombinace byla přece jenom už o něco lepší, ale pořád ten pocit z toho výpletu pro mě nebyl úplně nejlepší. Ten výplet byl takový tupější, měl jsem horší pocit nebo ten feeling. No a letos na podzim došel tento nový druh, nebo ten nová varianta. A jak z názvu napovídá, tak je měkčí, pružnější. Nechal jsem si ho naplést do rakety Wilson Prostav RF97, což je náročná, tvrdá raketa. A právě tento pružnější výplet v ní byl skvělý. Ten výplet, co jsem tam měl já, tak měl průměr 1,25, ale v nabídce jsou 1,20, 1,30, 1,35 dokonce. Ten výplet, jak je pružnější, tak míčkům dává více energie. Ten výplet je hladký, což já osobně mám rád, nemám rád ty kroucené. A i přesto dává míčům hodně spinu. Proti tomu běžnému Hyper G tam byl opravdu velký rozdíl. V tom tvrdém rámu, jak jsem říkal, opravdu ideální kombinace. A navíc, jak jsem říkal už několikrát, tak mě ty výplaty vydrží maximálně ty 2 hodiny. Tak tento vydržel více jak 2 hodiny, což mě osobně hodně překvapilo. Takže toto je první výplet, který vám doporučuji. Rozhodně vyzkoušejte. Z této kategorie chci zmínit ještě jeden výplet, který jsem zkoušel letos na jaře. Je to Yonex Polytour Pro. Skvělý výplet. Překvapil mě hrozně moc. Já jsem výplet Yonex nikdy neskoušel. To byla moje první zkušenost s ním, nebo s těmito výplety, této značky. Měl jsem s ním skvělou kontrolu. Ty míčky z toho výpletu letěly celkem energicky, ale co mě překvapilo, tak byla ta přesnost, ten pocit z toho úderu. Měl jsem maximální kontrolu nad úderem. Opravdu skvělý výplet. Hodně podobný jako právě tady zmiňovaný Hyper G Soft, anebo ten, který já používám běžně a ke kterému se dostanu na závěr. Toto byly 2 polyesterové výplaty, které mě zaujaly letos nejvíc. Ale bylo by hrozně nefér říct, že to jsou nejlepší výplaty a nic jiného neexistuje. Protože, jak jsem říkal na začátku, tak ty polyesterové výplaty obzvlášť jsou si hodně podobné. Musím zmínit
i jiné výplety, které z této kategorie jsou výborné, které jsem zkoušel a které nejsou o nic horší než tyto, které jsem zmiňoval. Musím říct třeba Head Hawk, Babolat RPM Blast, Technifiber Razer Code a mnoho dalších. Opravdu těch výpletů v této kategorii výborných výpletů je celá řádka, ale tyto dva mě letos zaujaly nejvíce. Další kategorii jsou takzvané multivlákna, což jsou výplety, které se skládají, jak už název napovídá, z více vláken. Tyto výplety se vyznačují tím, že jsou pohodlnější, příjemnější, šetrnější k ruce, ale jejich nevýhodou je krátká životnost většinou. Mě obvykle vydrží tak půl hodiny, maximálně hodinu a potom prasknou, což uznejte sami, není žádná sláva. A letos přišel na trh výplet od Technifiberu s názvem Triax. Je to multivlákno, které opravdu splňuje všechno to, co jsem říkal obecně, tedy je to příjemný, pohodlný výplet, který je šetrný k ruce, poskytuje opravdu skvělý pocit ze hry, opravdu příjemná hra to byla, ale v čem má být jiný, tak to je jeho životnost. Technifiber sliboval delší životnost, než jak to u multivláken bývá, ale to by řekl asi každý výrobce, když uvádí nový výplet na trh. Ale tady je to opravdu pravda. Já jsem ten výplet měl v raketě 2 hodiny a až potom mě praskl, což je za mě velký úspěch. Ten výplet nebo ty multivlákna obvykle hodně rychle ztrácí svoje vlastnosti. U tohoto Technifiberu si ty vlastnosti podržel po celou dobu té hry s ním až maximálně posledních 20 minut, kdy už opravdu ta horní vrstva praskla a ten výplet se začal trošku třepit, tak už přece jenom to nebylo jako na začátku, ale to se nedá očekávat, že by to bylo pořád stejné. Takže výplet mě překvapil svými pocity ani tak ne, to prostě je klasické multivlákno, ale ta životnost, to byla hodně slušná. Pokud bychom chtěli třeba prodloužit tu životnost a dělá se to celkem často, nebo dělají to profesionální hráči, tak je možné to zkombinovat s nějakým polyestrovým výpletem. Dát si na podélné struny třeba tento Triax na příčné polyester nebo obráceně, záleží na tom, co od toho očekáváme. A pak ta životnost se ještě prodlouží. Je to vlastně kombinace těch vlastností, dejme tomu toho multivlákna, což je ten skvělý pocit ze hry, a vlastností toho polyesteru, což většinou je delší životnost. Další výplet, který chci zmínit, tak je Wilson Choice Duo. Pravda, je to výplet trošku z jiné cenové kategorie, je to opravdu hodně drahý výplet, ale jak jsem říkal u rakety nebo v recenzi rakety Wilson Prostav RF-97, že by si s touto raketou, když je hodně těžká, hodně náročná, měl zkusit aspoň chvilku zahrát opravdu každý, protože ten pocit ze hry s ní je nepopsatelný, výjimečný a nedá se srovnávat s žádnou jinou raketou. To stejné platí i u tohoto výpletu. I když je hodně drahý, tak zahrát si s ním aspoň třeba jednou by měl opravdu každý, protože je to výjimečný výplet. Rozhodně ho doporučuji vyzkoušet, aspoň jednou. Teď se vlastně blíží Vánoce, tak pokud nechcete dávat peníze ze svého, tak řekněte svým blízkým a ať vám ho dají k Vánocům, protože myslím si, že to bude úplně skvělý dárek k Ježíškovi. A nyní se dostáváme k výpletu, který já používám, nebo stream já hraju. Nečekaně to je výplet od Wilsonu, je to Wilson Revolve. Kdo mě sledujete na Instagramu, na Facebooku, tak se s ním setkáváte vcelku často, protože ho zmiňuji. Já jsem se vlastně k němu dostal loni, když jsme se sportobchodem testovali raketu Wilson Blade, kde jsem tento výplet měl napletený a zaujal mě natolik, že jsem si vlastně potom pořídil celé klubo. V podstatě ho používám do dneška. Vlastně teď vám můžu ukázat, že už mám ty nové prostavky RF-97 V13 a v nich je právě Wilson Revolve. Jak jsem říkal v recenzi Wilson Prostav RF-97 V13, tak já jsem tam měl původně právě Wilson Revolve a ta kombinace byla naprosto skvělá. Já jsem byl uchvácený a strašně moc jsem si tu hru užíval s tou raketou i s tím výpletem. Pak jsem v té raketě měl Technifiber Black Code a ten pocit z té hry se diametrálně změnil. Už jsem nebyl tak nadšený, ty míčky z toho z té rakety už tolik neletěly. Ten výplet Technifiber Black Code je takový tupější. Není to vůbec špatný výplet, ale rozhodně ten Wilson Revolve, zvlášť v této raketě, je skvělý. Ten Black Code prostě mi tam nesedl. Wilson Revolve je polyesterový výplet, který
má dávat míčům více spinu, ale to se říká většinou teďka už u všech výpletů, u všech raket, takže to nějak neberu v potaz. Pro mě je skvělý v tom, že má dlouhou životnost, což u mě je celkem důležitý, protože za ty výplety utrácím spousty peněz, ale co se dá dělat. A jak jsem říkal, ten pocit ze hry s ním je pro mě prostě skvělý. Určitě, kdybych pravidelně třeba hrával s tím Hedgehog, Bubble RPM Blast, to ten pocit bude hodně podobný, ale přece jenom víte, že já jsem zaměřený na značku Wilson, tak by bylo divné, kdybych hrával s jiným výpletem. A tento mi maximálně vyhovuje. Opravdu ten pocit, ten komfort tam je, výdrž nebo životnost je celkem slušná, ty vlastnosti já si prostě nemůžu stěžovat. Proto je to můj výplet. Toto byly výplety, které mě letos nadchly a které bych mohl nazvat, že jsou ty nejlepší za rok 2020 pro mě, z mých pocitů. Já jsem těch výpletů vyzkoušel zhruba kolem těch 30, jak jsem říkal, ale pořád to je jen zlomek nabídky. Vlastně pro příští rok chystám novinku, kdy vás chci zapojit do testování výpletů, ale i raket, ale k tomu se dostanu až začátkem roku, kdy se s vámi podělím o tyto novinky, které chystám na příští rok. Takže dejte odběr mému kanálu, sledujte blog, Instagram, Facebook, ať vám nic neunikne. Tenis je tak komplikovaný, že musíme myslet úderu na spousty věcí a ještě u toho řešit výplet, tak to už opravdu je hodně náročné, nebo si to jako komplikujeme. Proto doporučuji opravdu vyzkoušet několik pár výpletů, jeden si vybrat a na něj si zvyknout a hrát s ním. Přece jenom fakt, jak říkám, řešíme toho u tenisu spoustu, ta hlava je přetížená a je potřeba se soustředit na to, jak to hrajeme, a ne to, jestli výplet je takový nebo makový. Je důležité vybrat si dobrý výplet, z kterého máme dobrý pocit, hlavně si jej pravidelně nechat přeplétat, protože, jak jsem říkal na začátku, ten výplet ztrácí rychle napětí, některé ztrácí i rychle svoje vlastnosti, takže po 14 dnech, měsících, ta hra s ním je už úplně jiná. A jak jsem říkal, tak chystám v nejbližších dnech další video o výpletech. Proto vás ještě jednou prosím, napište mi tady dolů do komentáře, nebo na blog, na Instagram, na Facebook, zprávu, otázku ohledně výpletu, co vás zajímá, nebo co vás trápí. V příštím videu se na ty výplety podíváme trošku praktičtěji a právě bych chtěl odpovědět na vaše otázky. Když si s někým z vás spíšu nebo mluvím, tak těch otázek dostávám celkem spoustu, které mě třeba ani nenapadnou. Tak určitě napište mi, budu moc rád a v příštím videu za týden za 14 dní se k těmto otázkám dostaneme a třeba tam uslyšíte i odpověď na vaši otázku. Pokud ne, tak určitě každému zvlášť odpovím do té zprávy. A jak jsem zmínil, mám pro vás soutěž. V lednu vylosuju 3 z vás, kteří dostanou každý jeden z těchto výpletů. Budu losovat z těch, kteří jsou odběrateli tohoto kanálu. Takže pokud ještě neodebíráte, tady dole je tlačítko odebírat, tak na něj klikněte. Vedle je ještě zvoneček, tak pokud na něj kliknete, tak vám už žádné video neunikne. Takže staňte se odběrateli a budete mít šanci dostat tento výplet a vyzkoušet si jej a třeba vás zaujme stejně jako mě. A na závěr vám chci poděkovat za vaši zpětnou vazbu, za zprávy, za komentáře u videí. Jsem moc vděčný za to, že si uděláte čas a koukáte na tyto videa a doufám, že vám to aspoň trošku něco přináší. Budu moc rád, když mi opět napíšete komentář nebo zprávu, co zlepšit, jaké video udělat, co vás zajímá. Hrozně rád se nechám inspirovat a budu se snažit vytvářet další a další obsah, který snad vám pomůže. Tak se držte, buďte zdraví a čau.